Před časem jsem tady na ZITECHu ukázal, jak si můžete vyrobit internetový teploměr ze tří součástek. Teď jsem jeho kód zase podstatně vylepšil. Tohle je ZITECH, technický kanál, který pro vás vytvářím společně se Zásilkovnou. A já jsem Michal Altajr Valášek. Před nějakým časem jsem vytvořil projekt ESP Map, což je internetový teploměr se stávající ze třech součástek. Stačí vám jenom, tady je vidíte, základní deska s čipem ESP8266, která stojí asi 50 korun, teplotní čidlo DS18B20, které stojí taky 10 koruny a jeden rezistor, který stojí možná korunu, pokud ho koupíte draho. A z těchto těch tří součástek můžete sestavit teploměr, který dokáže v pravidelných intervalech posílat data buď to na českou službu .cz a nebo kamkoliv jinam, kde jsou ochotní zpracovávat data zaslaná pomocí HTTPG požadavků. Pokud vás zajímá, jak se to dělá, natočil jsem tady o tom seriál videí. Tady najdete na ně. Odkaz, udělal jsem tady celkem tři videa o tom, jak, to, jak jsem to vyvíjel a aktualizoval. A myslím, že je čas na to, abych vytvořil video čtvrté, protože jsem přidal čtyři funkce, které mohou být užitečné. Jednak pro uživatele toho teploměru, ale třeba také jako inspirace, když vy sami budete vytvářet nějaké řešení tohoto typu, tak třeba, abyste nemuseli udělat ty chyby, které jsem udělal já. Pojďme se podívat na aktuální zdrojový kód. První vylepšení je, že nově umí ten teploměr posílat hodnoty ne na jednu adresu, ale na celkem tři adresy. Ty další jsou volitelné, takže to můžete posílat jenom na jednu, ale můžete to posílat až na tři různé adresy. Důvod je, že to můžete chtít posílat jednak tady do několika různých služeb, ale moje motivace byla taková, že chci hlídat dostupnost toho teploměru, chci zjišťovat, jestli třeba není offline. Tu službu mi sice nabízí i tmep.cz, ale nedokáže mi poslat alert na mobil a tak dále, takže jsem si udělal svoji vlastní službu, která tohle to zařídí. A uh, takže jsem potřeboval, aby se to posílalo na uh, několik adres současně. Poměrně jednoduché řešení. Místo remote host jsem tady udělal tedy remote host 1, 2, 3 a tady, kde se posílají ty naměřené hodnoty na server, tak to posílám na 1, 2, 3. Nedělal jsem to nijak extra komplikovaně, jako že by těch hodnot bylo n, protože bych to musel poměrně složitě tady řešit, zpracovávat. Prostě jako tři hodnoty musí stačit každému, nebo tři adresy musí stačit každému. Další věc, kterou jsem řešil, tak je problém s nedostupností toho serveru. Ono v podstatě to mě vedlo i k tomu, že jsem tady přidělal ty, ty, tři cesty, protože se mi stávalo, že najednou mi ten teploměr neměřil hodnoty a já jsem neviděl proč. Když jsem k němu přišel, tak byl přepnutý do konfiguračního režimu. Takže první věc, která mě napadla, bylo, že jsem tam přidal automatic reboot. Protože to je věc, která v těch embedded systémech se používá docela často, protože uh, jsem si říkal, jestli já tam buď to nemám nějakou chybu, nebo jestli není nějaký buffer overflow nebo něco takového v uh, tom esp for Arduino. A, um, a proto jsem udělal Veďdoga, uh, nebo ne Veďdoga, ale proto jsem udělal prostě. Tady ho někde mám. Reboot interval, že se to každých 29 hodin, tady jsem se inspiroval u ISK, že se to rebootuje zhruba jednou denně, ale ne přesně každý den ve stejný okamžik, tak jednou za zhruba 24 hodin, nebo jednou za 29 hodin přesně, se to restartuje. Tady to někde máme v loopu, mám tady podmínku nově přidanou, že pokud počet milisekund od startu toho systému je větší nebo roben tomu reboot intervalu, tak proveď reset. Jenomže to nepomohlo. Um, takže jsem to začal pátrat dál po příčinách a došlo mi, že příčina není ani tak v mém kódu nebo v nějakém buffer overflow, ale že příčina je v tom, že jsem to sice dobře naprogramoval, ale špatně vymyslel. Vyrobil jsem tam totiž takovou race condition. Když dojde k výpadku napájení a obnově toho napájení, tak je pravděpodobné, že ten teploměr nastartuje rychleji než přístupový bod router, který dělá Wi-Fi. A to znamená, že se přepne do konfiguračního režimu ten teploměr, protože nemá kam by se připojil, Wi-Fi neexistuje, no a v tom režimu zůstane na věky věků. Protože se k němu nikdo nepřipojí a je nutné, aby k němu někdo přišel a fyzicky to zařízení restartoval, protože pak se chytí k té Wi-Fi, která mezi tím už začala fungovat. Proto jsem tady přidal jeden řádek, nebo dva řádky. Přidal jsem si tady definici Wi-Fi Manager Timeout, 180 sekund, 3 minuty. A Tady, kde volám, ano, tady to je. Uh, jsem zavolal metodu set configuration, set config portal timeout. A ve chvíli, kdy se tedy spustí ten konfigurační portál, a nikdo se k němu po tři minuty nepřipojí a žádnou konfiguraci neprovede, tak to zařízení se restartuje. Buď to se přepne znovu do toho konfiguračního režimu, v případě, že Wi-Fi stále neexistuje, anebo pokud tu Wi-Fi už dokáže najít, tak začne normálně fungovat. Znamená to, že když dojde k výpadku napájení, obnovení napájení, tak to zařízení se sice přepne do konfiguračního režimu, ale za tři minuty se samoobslužně připojí zase k té existující Wi-Fi, pokud do té doby začala fungovat. Poslední věc je vylepšení práce s naměřenými hodnotami. Protože předchozí verze dělala to, že posílala na server vždycky poslední naměřenou hodnotu. A e, to není úplně dobře, protože to čidlo, které tam je, má nějakou chybu měření. Že i když teplota bude naprosto přesně 200 stupňů, tak to čidlo ji někdy změří jako 20,0, někdy jako 20,1, někdy jako 19,9. A e, vlastně ta hodnota, kterou pošlo na ten server, je jakoby náhodná podle toho, jako, jak se to zrovna trefilo. Pokud si tuhleto chybu měření upravit, tak se to obvykle dělá tak, že těch měření provedu několik a jejich výsledek zprůměruju. Já jsem se rozhodl, že budu průměrovat posledních zhruba 30 měření, nebo posledních 30 měření. To je tadyhle to roll AVG count a měří se jednou za dvě sekundy, takže se vlastně zprůměrují hodnoty za poslední minutu a ta zprůměrovaná hodnota se teprve odešla na server. Tím pádem bych měl odstranit tadyhle tu nepřesnost měření tím, že ho zprůměruju. Jak je to udělané? Mám tady kromě toho roll AVG count definované tři proměny. Roll AVG values je pole, do kterého uložím posledních 30 hodnot. Rol AVG Index je kurzor, který ukazuje, na jaké místo v tom poli se má uložit další hodnota. Takže začnu z nulou a pak to budu svišovat. A rol AVG First je e, proměna, která mi říká, jestli se má Uh, jestli jedu poprvé, jestli je to první, uh, první běh. Tady teď jsem v rámci videa objevil chybu, tady by místo Int mělo být bůl, protože je to bůlovská proměna. Ono funguje to takhle uh, i bez toho, protože um, vlastně je, je to jednička nula. Nicméně tohle je korektnější zápis a šetří to trochu paměti. Takže. Bulovská proměna rol AVG first je na začátku true a poté, co dojde k prvnímu jakoby přetečení, otočí se to první kolečko, tak ji nastavím na false. Pojďme se podívat, jak s tím pracuju, je to tady v té smyčce loop a mám tady kód pro měření hodnoty. Změřím aktuální hodnotu, to je to getTempC, to mi dá teplotu ve stupních Celsia, temp A Budu s ní pracovat tak, že ji jako první vložím na správné místo do toho roll AVG values, to znamená do toho pole na pozici odpovídající tomu indexu. Poté spočítám průměr. Nejdřív musím zjistit, z kolika hodnot průměr budu počítat, protože pokud je to první běh, tak euh, obsah toho pole za tou hodnotou, kterou jsem tam vložil jako poslední, je nedefinován. Obsah toho pole v závislosti na tom, jakou použiju platformu, může být buď to nula nebo nál, nebo prostě nějaká random data, tak jak se to zrovna dostalo do paměti a tak dále. Takže proto tady řeším, jestli se jedná o první vlastně běh. A v případě, že ano, tak řeknu, že počet těch hodnot je 0 AVG index plus 1. Protože se to indexuje od nuly, takže um, rol AVG index. V případě, že už to jednou proběhlo celým tím kolečkem, tak je to rol AVG count, je to uh, celý počet uh, těch hodnot. Poté si spočítám součet těch hodnot, to je tadyhle ta smyčka, a poté to vydělím počtem těch hodnot, čímž mi vyjde průměrná hodnota AVG temp, se kterou budu nadále pracovat. Někam si ji uložím a můžu ji třeba poslat na ten server nebo zobrazit. Poslední věc, Roll AVG index zvýším o jedničku a pokud jsem dospěl na konec toho pole, skočím znovu na nulu a tu proměnu roll AVG first nastavím na false, čímž zařídím, že v příštím běhu už se bude počítat průměr z těch posledních 30 hodnot. Takže to jsou drobná, ale podstatná, zejména u toho Config Portal Timeoutu, vylepšení projektu ESP TMAP, díky kterému si můžete vyrobit teploměr připojený do internetu za pár korun jenom ze tří součástek.